Co to šmoulí, slinochu? Užívám si, že můžu celou noc řádit. Úplně celou noc. No dobře, ale nemůžeš si jít hrát někam jinam? Jasně. Nech toho rachotu, Lenochu. Vyšmoulni odtud. Co je to za hluk? Jo, my se tu snažíme spát. Už dál, Lenochu, co to u všech šmoulů vyvádíš? Užívám si zábavu. Já nemám rád zábavu. Páni, ještě nikdy jsem neviděl na obloze tolik svět. Páni, to je nádhera. Já bych se tak rád vyspal. Já jsem ospal jako kotě. Hej, šmoulové, viděli jste to? Byla tma a pak puf, teď je den. Jo, to je východ slunce. Bezva, počkám si na další. Už to zase slyším a zráli další z těch divných zvuků. To dělají ti zatrolení šmoldové. Už toho mám dost. Nech ho užít si, trochu. Jenže my se potřebujeme vyspat. Koukni, všichni jsou tak unavení. Dárek. Máš pravdu, musí to už přestat. Juhu, šmoulochové, tak super! Au! Jde to odtamtud. Ohněmi se, ty hlupáku! Ty zatrolená chlupatino. Haló, kutile! Kde to má tlačítko na odložení budíku? Odložení? Na Lenochově zařízení. Na vypnutí by bylo ještě lepší. A to bohužel nemá. Co? A u všech šmoulů, kotile. Jen žertuješ, viď? Ale mohl bych to rozpojit. Jdu to udělat, jo? Hmm.